Čau lidi, dneska jdeme hrát Bravko, takže na to stíme. This is so lame. To je moc nahlas, takže jdeme hrát rankedy, nebo blíží se konec sezóny a chci mít aspoň Gold 3, mám Gold 2, takže jde se pušovat. Play. Bauty. Hlasujte do komentářů, koho byste si vzali. Já si vemu Franka. A to hlasuje na mojí leře, který mám aspoň na 9. Ne, to je hodně. To je dobrý. Bauty jsem zrovna jako hra nechtěl. John Grab. Takže Edgar. Sice vím, že hodně lidí hejtuje Edgara, ale já mám třeba rád. Já se snažím vypnout na 50 na max tier. Takže tak. Hra číslo 1. A jsou proti, mám fakt na makanci. Napište, jestli byste to hráli jinak, nebo to je takhle jako já, že se tam hnedka vrhnu. Řešte. Kdybyste se někdo ptal, hrál na tabletu. Dobře, já tam řeknu, že graby já moc zrovna jakože nemusím. Tam řeknu jakože na mě vyšlo na srabáže vekřový, takže já jsem s tím nemohl nic udělat. To je všechno chodilo vekřový. S tím nic nejde dělat. Trochu jsem nás zachránil. Tohle lidi, omlouvám se, a tohle fakt nejde. Tohle nešlo, to se omlouvám. Takže snad teďka budu mít lepší hru a jinou minihru. Nebo jako já nevím, jak se mi nakříká, ale já teďka jméno vyberu Dynamajka. Můžeš Edgara a ty můžeš si vzít tato možnost. Emska je náhodou na Horizon hodně dobrá lidi.
tady jsem to dobře zahrál. Tak, stuhl jsem jí nádherně a potom jsme ho zabili. Tohle nejde lidi, jako to se omlouvám, ale asi půjdu pušovat Edgara, bude zrovna dobrá mapa na Edgara. Půjdu zkusit solíčka, když tak budu hrát duela. Já se omlouvám, jestli budu hrát duela, ale... Já jdu rád ty solíčka. No, před chvílí byla horší, teďka ještě no, Edgara lepší. Takže jde se pušovat a omlouvám se, že když hraju, takže moc nemluvím, nebo se víc soustředím. A taky. Já se těším, až to bude apokalypsa těch kitů. Hraju na tabletu první den, já jsem ho dostal k Ježíškovi. Toho lidi nešlo, to se omlouvám. Krása. -6. To je prostě, když po vás ten Riko jde, tak to nejde, jako to se omlouvám, to nejde. Takže, no, se omlouvám, ale to nešlo. Já tady mám na spavnu 2 truhly, 3 možná, no 2 mám. Každý jde na sebe. Dál nejdu radši, nebudu pokoušet, budu jenom týmovat. Nebo chci předehnat jednoho hejtera. On má na Edgarovi nejlepší tier 46. A jeho nejlepší tier dohromady je 48, takže... A měl kámoše, který je ještě se mnou. Kámoš, takže... Vole, pardon. Lidi, já jsem po něm omylem to párkrát to a mě hned to jsem zabil. Píp. Teďka jenom jedno. Já počkám, než se vyfotí, jo, koukám, že to jde rychle. Edgar. On porazil, tady je. To ví, to se divím. Maxka. Max.
Takhle on, když se od vás odsune, tak to nejde lidi. A plus 8, aspoň něco na ty progres. Takže rare, vidíte, že už to ani vypadá. Takže já mám star drop. Zase rare. Vidíte, že to vypadá vůbec. Takže jdem se dál půjčovat. Aspoň na 900 pohádků. Já jsem tam skoro byl, ale spadl jsem. Proč mám reálně Rion ten nejhorší spawn? To není ani jedna čestka, nebo no, power šípka, ten čestka někde. To nech mě go. Nech mě ty logo. Už jsem měl strach, ty logo, že mě vypne. Musíme hrát trochu, musíme tady trošku přemýšlet. Čtvrtý. Špatný Karl. A plus 4 se dá. Takže ještě chvilku, aspoň na 46 to počneme a zítra dáme pokračování, jo? Takže jde se hrát, no. Takže se jde hrát, no, takže zatím čustí.